skupinách používáme, co s nima děláme, jakým způsobem to využívá redakce pro nějaké doprovázení článku informacema. Dneska chci ukázat jakoby nějakou další úroveň, k čemu se vlastně ty GIS data, ale nejenom teda ty, dají použít v redakci novin. Pro vás to může být zajímavý jako určitá ukázka toho, jaký je taky uplatnění GIS expertů, nebo je možný uplatnění GIS expertů u nás. Noviny se v současné době potýkají s poměrně výrazným propadem příjmů, je to způsobený inzercí, je to způsobený tím, že se trošku změnil vlastnický trh médií v Čechách, je to tím, že jako nějaká čtenářský zájem taky poměrně klesá, lidi si zvykli konzumovat zprávy z internetu a nemají tendenci si příliš předplácet něco dalšího. A tady ten samozřejmě finanční tlak potom vede k tomu, že se zmenšují redakce. Ty redakce vlastně, ač mají pořád ambice pokrývat celou republiku svým zpravodajstvím, tak už na to nemají lidi, to znamená, že mizí ta přítomnost v regionech. A v neposlední řadě, tím, že je tam tlak na peníze, tak si redakce můžou dovolit čím dál tím menší množství zkušených novinářů, kteří jsou samozřejmě dražší. Často je musí nahrazovat juniorníma pozicema a těm juniorům jakoby chybí informace a chybí hlavně zkušenosti. To znamená, že ve chvíli, kdy referujou o nějakém problému, který je regionální, tak tím, že jim chybí ty dlouhodobé zkušenosti, tak oni nejsou vlastně schopni o tom regionu referovat nějak inteligentně. Typicky dojde k nějaký demonstraci neonacistů v Duchcově a přijde zpráva, že se k těm holým lepkám přidali i místní občané, protože je trápí romská kriminalita. A teď je velmi těžký, když ten novinář neví, jak to v tom Duchcově vypadá, aby tady tu informaci interpretoval, aby mohl říct, je tam opravdu ta vyšší kriminalita, opravdu je tam ten problém, nebo jsou to opravdu jenom nějaký rasistický nálady v tom regionu. Můžou za to lokální politici? Samozřejmě, jako pokud té redakci chybí úplně tady ty znalosti, tak se nedají ničem nahradit, ale my jsme se snažili aspoň částečně suplovat právě tou naší prací. Tady prolítnu několik projektů, některý z nich jsou publikovaný, některý z nich nikdy nevyšly a používali se jenom interně v té redakci. Tohle je jakoby takový moje srdcový téma. Je to kriminalita. Dělali jsme srovnání, tohle třeba Praha, dívali jsme se na to, jaké je vlastně tady rozložení kriminality podle policejních map v policejních okrscích. Ta kriminalita se pro účely policejní používá v přepočtu na počet obyvatel, který jsou na tom místě hlášený. My jsme tady ten index trochu zpochybňovali, protože to, že jsou tam ty lidi hlášeny, ještě neznamená, že se tam takové množství lidí opravdu pohybuje. No, třeba typicky centrum Prahy, tam je těch lidí daleko víc, než kolik je tam hlášených. Proto jako přepočítávat nějaký trestní činy, třeba kapsáře, na počet lidí, kteří jsou tam hlášený, tak vám to vyjde hrozně vysoký. Ale když se podíváte na skutečný objem lidí, který se tam pohybuje, tak tady ta jako metrika může klesnout, anebo taky nemusí. My jsme vlastně zkoumali, jak tady to nějakým způsobem ukázat. Nakonec se nám podařilo získat data od mobilních operátorů, agregované na sídelní jednotky, které nám ukázaly, jaký je vlastně časový snímek toho města. A následně jsme porovnávali a ukazovali jsme, že jakoby ta kriminalita někde vystoupne. Třeba nás překvapilo, že na Barandově jakoby opticky stoupnul počet loupeží, loupežných přepadení, protože zatímco tam k ním dochází, tak jako těch lidí tam třeba tolik není a naopak to centrum Prahy se jakoby opticky uklidnilo, protože se ukázalo, že ten počet lidí, který se tam reálně pohybuje, a to znamená, může být cílem nějakého toho zločinu, tak je daleko vyšší, než z kolika se vlastně počítá přes to sčítání lidu. Dál jsme se vlastně zaměřovali na graffiti, na fenomén graffiti, vybrali jsme si zase jakoby regionální oblast, tohle je Břeclav. Jinak já tu prezentaci potom vyvěsím, tady jsou odkazy na všechny ty články, abyste si to mohli prohlídnout, většinou jsou to nějaké interaktivní mapy proklikávací. Tak jsme se dívali na Břeclav, koukali jsme na to, kde se tam ty grafity vyskytují a jaký vlastně vlivy je můžou ovlivňovat. Tam se nakonec ukázalo, že jakoby tady v těch místech je nějaký sídliště, kde je hodně velké množství mladých lidí a ta zeď, kde oni můžou legálně sprejovat, je přesně na druhé straně města. Samozřejmě, jak chodí přes to město, tak po cestě nabalujou i něco tam. Tohle je myslím Brno, tohle je taky brněnská mapa kriminality. Dívali jsme se i na to, jakým způsobem chce Praha, jedna si chtěla pořizovat nějaký kamery kvůli přestupkové agendě. Zase snažili jsme se to dát do kontextu, protože ač jakoby Prahu jedna máme v uvozovkách za barákem jako novináři, tak jako ty naše znalosti, ty místní problematiky taky nebyly příliš vysoký. Takže když radnice tvrdila, no ale my tady máme hrozný problémy s turistama, který tady jako demolují majetek, tak my jsme se vlastně taky museli obrátit na ty data,
podívat se na to, kde je jaká ta kriminalita hlášená a kde oni teda chtějí instalovat ty kamery, jestli se to vlastně vůbec potkává, nějaký jako ten jejich záměr. Tam samozřejmě výchozím bodem pro to byl jako nějaký novinářský problém, oni si nechali zpracovat za poměrně dost peněz studii, která jim řekla, že nutně potřebují tu kamery. A tu studii zpracovávala firma, která dodává kamery, což jako nepřekvapilo nás, že to tak vyšlo, ale proto jsme se o to zajímali. Další věc, který jsme se třeba dotýkali, byla kvalita ovzduší. Zase ty regiony, které byly nejzasaženější nějakýma problémama s palidavými částicemi, tak nejsou Praha. A opět nám jako by chyběl ten kontext, když se začali zase ozývat aktivisti z Ostravska, tak jsme se chtěli podívat na to, jak, v, jak vlastní, v jaký míře tam ten problém je, jak moc je ten problém měřitelný a co by se s tím třeba případně dalo dělat. To znamená, že jsme se dívali, jsme vlastně nějakým způsobem... Pardon? Tady ano, tady ne. Tady to je mapa topenišť, to byla věc, na kterou jsme se zaměřovali, to je zase nějaká jako interaktivní rozklikávací mapička, to jsou data ze sčítání lidů, myslím, že na obce agregovanou. Dívali jsme se na to, jestli opravdu na Ostravsku platí, že je tam velké množství lokálních topenišť, protože ArcelorMittal se hájí, to my neděláme ten bordel, my jsme nainstalovali filtry, ale místní tady topí laceným uhlím nebo prostě podlahvema a způsobují si vlastně ty problémy s části sami. Tak jsme se dívali na to, jaký typy topení se tam používají, jestli ten arsenál kecá nebo ne, nebo jaká je tam ta míra toho zavinění. Nebo... Samozřejmě nevyhodnotili jsme to přesně, ale byli jsme schopni aspoň naznačit. Třeba to Ostravsko, jako tam se hodně měnili ty kotle tak, aby se tam topilo jako ekologičtěji, co by se tam netopilo nějakým horším materiálem. Tady to jsou data z hydráku, které mají k dispozici z hydráku. Jo, ano, z hydráků, který mají k dispozici jakoby na stránkách, ty jsme taky nějakým způsobem agregovali, vykreslovali do nějaký mapy. Hazard, další věc, která je teď jako velký téma, obce dělají různé referenda, zase aktivisti říkají, hazard je špatný, způsobuje spoustu problémů, obce, které z toho hazardu mají peníze, tak říkají naopak, ne, hazard je v pořádku, nám to tady zvedá turistický ruch. Takže jsme se dívali na to, jaký množství je, kde vlastně automatů, to byla taková velká jako velká objemná mapa, která ukazovala, jaký je počet automatů v jednotlivých obcích. Dávali jsme to do kontextu, jestli je to proto, že je tam třeba příhraniční město, kam chodí hrát cizinci, jezdí tam tudy kamionáci, nebo jestli je to opravdu oblast, která je chudší a opravdu tam má jako problémy s těma automatama, protože tam vysává to místní obyvatelstvo. Dávali jsme to do kontextu s počtama příjemců dávek hmotný nouzy, aby jsme měli představu vlastně, kde jako reálně existuje problém s chudobou. Tady to je zase práce na Ostravě, myslím, že to bylo, jo. A tam jsme se dívali na to, jak se potkávají herny a vlastně ceny bytů, ceny nemovitostí. A zase se ukázalo, byla to taková překrývací mapka, a třeba tam jsme dokazovali, že oblasti, kde jakoby ten hazard kvete, takže to zároveň postupně snižuje cenu bytů v té nebo cenu nemovitostí v té dané oblasti. Takže že jako ten hazard má jako reální negativní dopady. Obce se hájily tím, že ty dopady prakticky žádné nejsou. Narazili jsme v rámci tady toho projektu na spoustu zajímavých věcí. Třeba v Liberci si nechali zpracovat jako velmi kvalifikovanou studii toho hazardu. Zjistili, že jim ten hazard pošle ročně 50 lidí na ulici v Liberci. A když jsem tohleto vlastně, když jsem o tomhleto mluvil s tiskovou mluvčí, tak mi oznámila, že zaprvé teda neví, kdo mi tu studii dal, že to samozřejmě není v pořádku, že jsem se k ní jako novinář dostal. A že oni nevnímají tohleto jako problém, protože 50 bezdomovců to přece nic není, v Praze jich daleko víc. Takže potom jako se ukáže, že často i ty politické argumenty právě jsou jako velmi zkreslené, jenom ve chvíli, kdy se dostanete k nějakým těm datům, dáte to do kontextu, tak jako pak jim vlastně můžete oponovat. Ekonomický data, tohle je spíš takový informativní projekt, dívali jsme se na to, jak se změnila Evropa před vstupem a po vstupu do Unie, dívali jsme se vlastně na všechny regiony, dívali jsme se, jak se tam pohybovala kupní síla, jestli z toho Česká republika vyšla jakoby kladně nebo záporně, jak z toho vyšly další okolní země. Tohle je projekt jakoby z poslední doby, není to přímo mapa, ale pracovalo se tam taky s nějakým způsobem s geografickými proměnejma. Dívali jsme se na výsledky voleb do Evropského parlamentu v kontextu toho, jak se ty výsledky mění, pokud si začnete filtrovat obce podle jejich sociodemografických parametrů. To znamená, vyberete si jenom jako obce s mladším věkem průměrným, obce s určitým nezaměstnaností, obce s jako určitým průměrným vzděláním.
dívali jsme se na to, jak se vlastně ty výsledky voleb vyvinou. Snažili jsme se dohodit vlastně, jaký voličské skupiny volí jednotlivé strany. Samozřejmě, že jsme si vědomí toho, když jsme to tam psali, že v současných eurovolbách to byl jako velmi vachrlatý koncept, protože ta účast byla tak nízká, že jako něco z toho velkolepě vyvozovat je těžký. Samozřejmě, že tady tu aplikaci po nejbližších volbách, jak do zastupitelstev, tak do parlamentu, čeká vlastně úprava, že se vyhnali o nový data, aby jsme jako zase se na to mohli podívat. Veřejná doprava, to určitě bylo velký téma, zase je to jakoby Praha, ale ve chvíli, kdy dopravní podnik řekne, my jsme si udělali průzkum a zjistili jsme si, že jako po velkých změnách ve veřejné dopravě se to zhoršilo maximálně pětině lidí. Tak jaký my můžeme jako noviny oponovat? My buď teda to můžeme jako neambiciozně přetisknout tady to vyjádření a k tomu třeba otisknout nějakého cestujícího, který si stěžuje, anebo jsme vlastně vydobili z Prahy jízdní řády, a to včetně zastávek a tras, a začali jsme vlastně porovnávat, tam, kde je to zeleně, tak tam se to v tom časovém úseku z týdenu v oblasti třeba zlepšilo, tam, kde je to červeně, tam se to zhoršilo. Ve finále, i když ještě potom proběhly nějaké další výpočty nad těma datasetama, tak jsme zjistili, že to není pětina, ale skoro třetina Pražanů, kterým se jako zhoršila dopravní dostupnost reálně. Stěhování obyvatelstva, ten obrázek není úplně přehledný, na tom webu to bylo takový zvětšovací. Ukazovali jsme, jaká je vlastně migrace v jednotlivých okresech, myslím si, že jo, v jednotlivých okresech, aby jsme zjistili, které okresy se vylidňují, kam se naopak lidi stěhují, protože to zase ukazuje na určitý problémy, pokud se ten region vylidňuje, který tak v tom regionu jsou, typicky jako, že je tam málo práce a z nějakého důvodu ty lidi utíkají pryč. A ještě jsme to rozdělili podle pohlaví, aby bylo vidět, kde vlastně jako více posouvají muži, více posouvají ženy. Tak, tady to jsou věci, které jsme používali v redakci jenom pro naše vlastní účely, které nikdy nešly ven. Tohle je mapa, vlastně experimentální, jsou to Hronoi polygony, které jsou položeny kolem každého úřadu práce, kolem každé pobočky úřadu práce v České republice, protože my jsme dostali z ministerstva práce a sociálních věcí informace, jaký množství dávek hmotné nouzy vyplácí v jednotlivých pobočkách. Tam je trošku problém, že ty úřady nemají žádný stanovený územní působnosti. Vy prostě, když jste z Prahy, tak se klidně můžete přihlásit k výplatě dávek v Ostravě, je to úplně jedno. Nejste povinni se někam vázat. Takže jakoby se nedá ani přesně určit území, ale vycházeli jsme z toho, že prostě lidi z okolí budou jezdit do toho nejbližšího úřadu plus minus. To byl jeden důvod, že je to jenom takový jako hrubý, proč jsme to nevydali. Druhý důvod, že ta interpretace je složitější, to znamená, používali jsme to jako podklad dat pro nějaký články, že jsme věděli, že určitý lokality prostě s tou chudobou mají reálně problém, ale jako samostatný článek jsme to nevydávali třeba. To šlo jenom dovnitř do redakce. Tohle je věc, kterou připravujeme. Čím tmavší plocha, tím větší množství insolvencí na počet obyvatel. Problematice insolvencí se teď asi budeme věnovat trošku víc s kolegama, protože je to jako dost zajímavý téma. Ukazuje to zase, tady ta oblast je zase o něco silnější a tady, kde jakoby ten počet těch insolvencí je tam jako nějak vyšší, to znamená, že to obyvatelstvo se tam potýká s nějakýma problémama ekonomickýma. V současné době se budeme snažit vlastně domluvit s nějakou bankou, zdali by nám třeba nedala nějaký anonymizovaný data o těch oblastech, protože si myslíme, že ve chvíli, kdy ty úpadky nebudeme přepočítat na počet obyvatel, ale na počet lidí, který vlastně si tam kdy půjčili peníze, takže se ten trend ještě zvýrazní, že v České republice je velký množství lidí, kteří by si prostě nikdy nepůjčili peníze, nepůjčou si je a tím pádem akorát dochází k ředění vlastně té informace, to znamená, kolik lidí, co si půjčí, vlastně to nezvládne splatit, které oblasti jsou nejsilnější. Dál se budeme věnovat alkoholu, tam nám teď trošku pomáhá vlastně úprava zákona, která počítá s tím, že si každý, kdo chce prodávat tvrdý alkohol, musí pořídit licenci a tu licenci nebo tu koncesi, tak tu má svázanou přesně s provozovnou, kde k tomu prodeji alkoholu dochází. Zatím si nejsme jistý, jak moc to budeme schopni vyhodnotit, protože ten trend v Čechách je, že si tu koncesi prostě pořídí úplně každá večerka. I když ten alkohol nebude prodávat, tam jako samozřejmě živnostníci by mě nepochválili a bylo by lepší, kdyby se ta licence třeba musela periodicky obnovovat za nějaký jako rozumný poplatek, aby tu koncesi měli opravdu jenom subjekty, který ten alkohol prodávají. To znamená, že by to splnilo ten státní cíl vlastně mít přehled o tom, kde se ten alkohol prodává a v jaký míře. No, to je právě otázka.
Tady ta mapa, co vidíte, tak ta není těch koncesí, ta je z Úřadu pro zdravotnickou statistiku. Jsou to okresy podle diagnozy DG10, to znamená příjem pacienta na ambulanci kvůli alkoholismu nebo z důvodu jako nějakého poškození alkoholem. Takže je to jako jistý. Tam je samozřejmě problém, ta statistika je trošku zkreslená, proto jsme to taky zatím nevydali, protože ne všechny ty ústavy dali vlastně povolení, aby se ty data směly zveřejňovat. Tím, že oni to dávají jako v režimu zákona o statistice, tak my ty data nemůžeme moc vymáhat, prostě tam je to uzavřený. A někde je těch jako diagnóz poměrně málo, ale i tak jako nějaký trend to naznačuje. Výsledky státních maturit, ty jsme taky používali jenom jako referenční, kdy jsme je nevydávali, protože při průzkumu nám se vlastně podařilo získat prakticky úřednickou chybou anonymizované výsledky všech studentů, a to včetně jejich pohlaví. To znamená, že jsme se dívali na to, jaká je vlastně rovnost ke přístupu ke vzdělání v České republice, nebo to byl náš cíl, to znamená srovnat, kde studenti si jak vedou v matematice a dalších předmětech, aby jsme byli schopni říct, že třeba když jste z Kladna, tak máte nějakým způsobem zkreslený ten přístup ke vzdělání oproti třeba Pražákům, který mají samozřejmě blíž jako víc škol. Nakonec ta věc vlastně nevyšla, používali jsme ji jenom jako v nějakém vedlejším článku, protože se ukázalo, že ty data, které vlastně Cermat sbírá, tak zaprvé je prakticky vyloučená meziroční srovnatelnost, protože ty testy se proměňují. Za druhý ta metodika toho sběru taky není úplně nejlepší, takže jsme si nebyli jistí, jestli jsme nepoškodili nějakou školu, nebo nějakou oblast, kdyby jsme řekli, prostě tady je to dobrý nebo špatný. Ve zkratce řečeno, to nejdůležitější zjištění bylo, že ty státní maturity, které mají nastavit tu jako nějakou laťku, podle kterých se budou srovnávat všichni, tak vlastně tohle to nenabízejí tady tu službu. Takže to je neúplně jako dobrý projekt. Nezaměstnanost, tohle je ukázka aplikace, kterou teď rozpracováváme. Je to věc, které říkáme ve zkratce demografický atlas. Cílem je vlastně umožnit veřejnosti si prohlídnout podrobné výsledky ze sčítání lidu. Ta mapka je tam zatím jenom takhle jedna a je to jenom ten jeden druh, ta choropletka. Časem tam přibude jak jiný druh zobrazení, tak tam přibude i větší množství vlastně těch proměny, bude jich tam cirka stovka. A v nějaké podobě právě takovouhle jako mapu budeme vydávat a pravděpodobně budeme dávat i možnost jakoby korelovat si ty parametry mezi sebou, aby lidi vlastně mohli sami zkoušet objevovat různý vztahy mezi různýma sociodemografickými informacemi. Tohle je třeba jako informace, která je velmi podle mě podstatná. To jsou lidé, kteří hledají první zaměstnání a mají problém ho najít. Jsou to jako prvonezaměstnaní. Jo, lidi, kteří se vlastně nikdy nedostali do pracovního procesu, až by měli. To taky nějakým způsobem ukazuje na ekonomickou devastaci toho týdenní části obyvatelstva. No, ale já jsem zmiňoval, jo, je tam zatím jenom tady ta jedna ta choropletka, která právě to velký území jakoby vypadá významnější, když jako reálně je tam třeba 20 lidí. No. Ale i z těch 20 lidí prostě jako ten jeden nebo dva nebo nějaký takovýhle množství tam nikdy nemělo práce, až by jich mít jako měli. A tamhle vidím další vaňský prostor v Buletice, ten jaký hodně malý. No, on je výrazný, protože je velký, jo. Proto ale je výrazný taky tím, že obojí jsou to velký území, obojí jsou to venský prostory a obojí mají velkou nezaměstnanost a to je trošku zvláštní. Tady jsme byli 20 lidí a tak jeden z nich nemá dávky. No ale proč by zrovna lidi v Lovenských újezdech měli být zaměstnaní méně než... Jinak jako ty újezdy opravdu mají jako, nechci říct problém, ale jsou to místa třeba zase, kde se prostě v tom počtu, jako malýho počtu lidí, ale třeba drtivě volí komunisti, ale je to oblast, která evidentně na tom není ekonomicky úplně nejlíp. Tam teoreticky by nikdo ani neměl jako péči, jako. No. No, můžu říct teda u nás ten vojenský újezd, tak tam je prostě obec, která je takhle jako obklopená tím vojenským újezdem ze všech stran. Jo? A prostě tam je uprostřed toho vojenského újezdu. No ale v tom samotném vojenském újezdu, že jo, tam přece někdo se tady vyhledal s našou soudu. Tam tam neděli vodní závod. Ale doma tam žiju. No, nicméně jako ano, tady ten typ zobrazení víme, že jako není nejlepší, protože ten újezd vypadá hrozně důležitý, i když jako v něm nic podstatného, jako třeba tady je další vojenský újezd, který naopak je hodně nevýrazný, ale zase je to jakoby velká plocha. Takže budeme používat i nějaký jiný typ zobrazení, který bude vázaný prostě ke středu té obce nebo něco podobného,
aby tam nevznikl tady ten zkreslující dojem, jo, že tady to prostě vypadá výrazně. Ale pak, když se podíváte, tak tady opravdu jako zase v tom příhraničí ten poměr zvedle je. Další věc, kterou teď připravujeme, nějakým způsobem jsme chtěli srovnat, jak se jednotlivé oblasti republiky, bohužel na republiku ty data nejsou dost hustý, ale třeba na Prahu se to použít dá, na některé větší města, v čase jakoby zlepšuje, trend se asi, komu já to něco říkám, jmenuje gentrifikace, to znamená, že nějaká oblast takové špatná, je tam třeba vyšší kriminalita, jsou tam špatné baráky, to znamená, že tam klesnou nájmy a do těch jako levnějších prostor se potom stěhují začínající biznesy, které naopak tu čtvrt potom výrazně jako pozvednou, že dojde k takovým jako koloběhu. A my jsme přemýšleli, jak tady to měřit, nakonec teď experimentujeme s datama z Einsteinu, který ukazuje, jak jsou tam drahý meníčka, ukazujeme, jak vlastně, jestli je tam jako vyšší cenová hladina těch restaurací, je to jako velmi experimentální záležitost, ale v té Praze už to jako něco málo ukazuje, tohle myslím z tohohle pondělí, jako rychlá experimentální mapka. Samozřejmě ještě trochu bojujeme s tou hustotou těch dat, protože někde prostě jako ty restaurace na Lanštejnu vůbec nepůsobí, taky budeme řešit a je to jako dost pravděpodobný, že některý typ levnějších restaurací, typicky jako já nevím, Branická nádražka, že se prostě na ten Lanštejn nepřidá, protože její klientela nepoužívá internet prostě běžně v práci, aby se prostě před ní lepší podívat, kam zrovna budou na oběd. No, tak. No, strojově nažrat, jsou, ano, jde to jako. Je tam nějaký na no, my samozřejmě dřív, než to budeme publikovat, tak se jich budeme ptát i na nějaký svolení, protože přece jenom jako jsou to jejich data. My bychom si je teoreticky mohli tak nějak jako půjčit pod zpravodajskou licencí, ale jako stejně se s nimi budeme chtít dohodnout, protože prostě oni to jako zpracovávají, no. Jinak jako je to oskripovaný přímo z toho webu. Ještě takový jako forek pro programátory, napsal jsem na to ten skriper, pustil jsem ho, zjistil jsem, že jsou tam ještě drobné chyby, říkal jsem si, půjdu spát, druhý den to opravím. Oni přehodili celý web, změnili kompletně celý design, přidali prostě strákování do strany, takže jsem druhý den celý mohl zahodit a jsem znova. Tak, jsou meníčka z Lanštejnu. Takže to strojově neznamená, že by tam bylo API. Ne, API tam není. Ale že je opička, která to tam chodí. Ano, pravděpodobně nějaký API mají, protože ty data sdílí s jinými jako oběrovými subjekty, co jsem koukal, tak i dnes má něco jako vlastního a oni píšou, že jim prej dodávají data. Nevím, jak to, tohle to ještě přesně funguje, to až si to s nimi budeme vyjasňovat, tak jako na to určitě ta otázka. Myslím asi opička, teoreticky, kdyby věděl, že tam chodí opička, která z data, tak by nebyly rádi. Asi jako úplně ne, na druhou stranu ta opička jim to nějak nevytěžuje. No. Jasně, ta, já. Je to napsaný tak, aby jim to tam prostě nedělalo bordel. Když už jsme u tady těch trošku geeky věcí, tak si neodpustím tady takovou menší reklamu. Pokud se vám líbily různé tady ty mapičky, které se tam objevily a chtěli byste si je generovat sami, náš vývář Marcel na to napsal v Nodu jako velmi zajímavý framework. Tady to je ještě ve vývoji ten map generátor, ta zobrazovačka, ten SVG mapper, tak ten už funguje. Je to dobrý na to, když potřebujete ve velké rychlosti vypublikovat velké množství nějakých map, nějaký území podle různých proměnných, aby si to lidi mohli přepínat, tak tam hodíte shapefile, nastavíte ty parametry, odbouchnete to a oni se vám nagenerujou postupně ty tily. Dobrý je, že to umí pracovat jako z řádově s desítkama tisíc elementů. No a i jako za předpokladu, že nařeže vám to z toho ty tajly, ale zároveň vám to přes nějakově položí nějakou vrstvu, nejsem úplně programátor té věci, takže to vysvětlu tak jako nevohrabaně, která vám nese ty informace, takže lidi při najetí myší si ty informace můžou odečítat. Je to samozřejmě všechno po nějaký licencí na GitHubu, takže jako používejte, Marcel se těší, až mu tam jako upravíte nějaký chyby. Jinak, abych to ještě uvedl do kontextu, my jsme dřív působili na datablogu iHnedu, náš GitHub je na ekonomii, všechny vlastně věci, které jsem tady ukazoval, nebo drtivá většina, je k dispozici i na tom GitHubu, takže pokud vás zaujaly ty data, nebo byste to chtěli prozkoumat, říct nám, že něco děláme blbě, chtěli byste to zpochybnit, prostě ty data jsou vám všechny k dispozici, můžete si na ně šáhnout a případně nám napsat. Nicméně, jak jsem tady začínal vlastně tu přednášku, že tohle je jistá cesta, jak se vlastně GISáci můžou uplatnit v redakci v kombinaci s vývojářema, tak došlo mi, že je to trošku ironický, protože naše oddělení tenhle týden zaniklo kvůli řekněme ekonomické neudržitelnosti z pohledu vydavatele, takže v současné době se přesouváme do jiného média, která nás jako evidentně zatím stojí, takže se brzy vrátíme. Mezitím e-mail na mě je tady. Já vám děkuju.